Thank you.
jedno, já už tady jako něco zachytím. Zůste děti na písek. Čekáme to do příprava pořád. Máme fotografku. Já se ti taky zakrývají. Už tě mám. Bacha, ještě na záchod. Tak. A ještě jak tam máme, tak tam můžete mávat do toho. Tak máme pozdější čas do toho jde, chaty. Zůstala to zdravé jádro. No, to víš, že to je nápad. Tam máme myšlenost. Tak jako rozhodnout. Co je nápad? I to chaty nám do chaty. No, anebo k nám. Aspoň nám to tam hodně zadejchá, ale. Jaký máte vy číslo? 6. A vy jste 5. My jsme sousedi. Milý, tak se ještě.